Počkej! Ah! Ah! Já tady jdu Valorant! Zdár, vítám tě u dalšího videa z GTA 5. Dneska tady máme další závody a je tady se mnou Vendaly a Citron. Nazdar! Takže nazdar lidi. Kluci a holky, děkuju vám za velkou podporu minulých epizod. Budu velice rád, když mi stejnou podporu ukážete i tady a zanecháte svůj like, pokud se vám tady to video bude líbit. Popis se vydá odkaz na merch, můžeš objednávat, jestli chceš. A já jsem zase vystartoval, koukám, že jsem první, že se mi nějak daří. Zpomalil mě Rafael. Rafael tě zpomalil, co to je za výmluvy zase? No. Já to tam viděl, kámo. Já to tam přesně viděl. Doufám, že tam Ogi nechá, že mě nezazůbuje a nebude nic vidět. Já jsem si říkal, ty, nebudu to radši brát, nejsem si jistý, jestli to vyberu. Rafaeli, ne! Nice. Proč to Citron provedl? Jinak Citron se jmenuje Rafael kvůli tomu, že mu někde ukrad GTAčko, to vy ale víte, pokud ty videa sledujete aktivně. Ne, počkej, to je krycí jméno, Mac Rafael. Mac Rafael. Ty si to asi udělám tajný účet třeba na Twitchi, víš co? Počkej, proč tajný? No protože potom budu v průběhu streamu prostě tam posílat malé donaty a vyzývat lidi, aby se se mnou přehazovali. To je chytré. To je chytré, ty jsi hlavička. Víš, ale teďka už všichni ten nick znají, takže bohužel. A teďko někdo schválně to bude používat, bude ti dát donaty a všichni budou říkat, to si dáváš sám. Přesně, já za nic nemůžu. To je dobrý závod, jednoduchý, tady se nestratím ani já. No ale já jsem jakože vzadu a nebaví mě to. Proč tady nejsou nějaký stunty, pane bože? Mně přijde, že Citron úplně zpomaluje, já nevím proč. Víš, že jo. Tohle to je obyčejný NASCAR race zatím. Jako já nevím proč, ale já furt dojíždím. Já už jsem skoro u tebe. Jak je to možné, že? Ono to je nastavený tak, aby ten post, ten co je vždycky jakoby nejvíc poslední, jel rychlejc. Cože? No, takhle. No. Komunismus. Jak komunismus? To není komunismus. Právě, to jo, to tady vyrovnávají, tak socialismus, pardon. Prostě jsem první, hotovo. No seš to, tak to musíš udržet, to můžeš. Proč mě to zpomaluje? Bude to zpomalovat tebe, Vendaly, to nechceš, dostaneš rakovinu chodidel. Počkej, jak jako chodidel? No aby ho to zpomalilo. Nestrašte mě bolej nohy. Bolej ti až do zadku, vystřeluje ti to až tam? Ne, to zas ne. No tak dobrý ještě. To byl příjemný pocit asi, nebo ne? To nevím teda. No tohleto předjíždění, to je úplně jasný, že nás zrychlujou. Já se k vám blížím pomalu, ale jistě hoši. Ale to je, hele, tenhle ten závod je na 6 kol, pokud se nevím. A je. A vyhraje to, ach jo. A je. Sporty. No teď jo, teď jasná páka, jasná věc. Vandaly teď chcípne hned. Nic takového. Nebo dobře, neumřeš, ale jenom jakoby smekneš se, nevím proč. Někdo do tebe narazí omylem se zadu. My mohli dát aspoň koalici proti Portimu, a ne? Ty mě takhle vyřadíš. Tak proti Vandalymu aspoň. Čau! Počkej! Čau! Já tady jdu Valorant! Co to bylo, viděl jsi to? Viděl, no. Lol, tak to bylo dobrý, to se mi líbí. Duhaj zlu, Vendaly. Tak čau. Já jsem zabrzdil radši, kdyby si náhodou chtěl schodit. Sejmout. Já bych tě tam schodil. Mně? Oba. Tak jsem s tebou chtěl spolupracovat, teď nebudu. Všichni proti všem, Survival Games, GTA 5. Pojď. Ano. Nějak pomalu tady jede Vendaly. No ono to fakt zpomaluje. Ale to fakt zpomaluje, kámo, já nevím no, proč. No, protože tam je split stream, že jo, když jede někdo vepředu, tak toho vzadu jak kdyby táhne, když se za ním drží. Vidíš? No není to na prd, máš aspoň šanci, když jsi poslední, tak vyhrát. Ne, nemáš. Ne, Vendaly, ty hajzle jeden hnusnej, ošklivej. To je hajzl. Karma tě nemine a pokud tě nemine, teda a pokud tě mine v GTAčku, tak tě nemine v reálném životě. Víte, Porty zastřelí tě, kulka tě nemine. A já koukám už pana Rafaela. To je jak ta typka z té pošty, proklínám tě a proklínám i tvoje děti. Ne, Vendaly, já tě neproklínám. Tebe karma dostihne sama bez mého proklínání. Ježiš, to byl čtvrtý lap. Lap? Jako lap? Jako clean. Jako lapis lazuli. Oh, tak to jsem dlouho neslyšel toto. Vlastně slyšel, hrál jsem Minecraft tak před dvěma týdnama. Ty blbečku, zas nás předjede. Jo, teď to je dobře. Tak čau. Dobrý, nic se nezměnilo. No počkej, mění ne, se to. Ne, říkám, nezměnilo. Super. Ne! Dostaň ho. Tak jsme spadli, opa. Nice, hoši, mějte se. Vendaly, já ti takovou plesk to ještě dojedu, pokud tě dojedu. On je úplně vzadu, čumte, tamhle vzadu jak je. Teď už ani není vidět na mapě, v GTAčku nebo na mapě. Jakoby... Máme jako kolo a půl, no. Ne, prosím tě, dostaň ho, díky. Počkej, co, jak jako dostaň? Dostaneš pak čokoládu. Jak jako dostaň? Já dostanu čokoládu? Ano. Tak já vyřadím Portyho. Dostaneš citron. Počkej, a když vyřadím Portyho, dostanu taky čokoládu? Ano. Takže dostanu dvě čokolády. Ne, když vyřadím, co? Počkej, když Vendaly ti říkal. Au. Ne! Pro...
proč, když já jsem, to si děláš srandu, já tohle to nikdy nedělám, teďko v poslední době jsem to začal dělat kvůli tomu, aby jsem prostě měl stejnou výhodu, jako mají všichni ostatní. Bavíme se o sexu? Ne, Porty, co? Nebavíme se o sexu. Mě to tak sedělo, tak nic. Ach jo, tak pane já. Bože, já jsem takový vocas. Prosím tě, ještě máš kolo mě předehnat, to zvládneš v pohodě, to už si zvlád i za míň. To je sice true, to je pravda pravdoucí. Vendale, jak jsme skočili dolů, tak tam byla fakt dobrá burgerárna, nechceš to taky zkusit? Hele, mohl bych. Zaskočte si tam oba dva. Jak to, že je citron tak daleko přede mnou? Protože jsem vzal i ten zrychlovač, co byl vpravo. A já ho nevzal? Nevím, třeba ne. No, vždycky ten vpravo, jak Vendale narazil na začátku závodu, tak ten beru. Aha, tak to jo. To je můj kryptonit, když to začneš dělat. Tak já jsem nevěděl, že tam je. Jo, on to jde fakt vzít a uhnout se tomu. Jo, to vím jakoby, že jde, ale nevěděl jsem, že tam je ten. Tam byl tak schovaný úplně. No, je dvakrát na celý mapě, no, schovaný. Hej, normálně já tady to video začínám tím, že první závod budu poslední. Opravdu? Nice. No to není nice. To nám otáží pořadí vlastně, že? A teďko je tady poslední kolo, že? Já myslím, že tohle bylo. Tohle už je poslední. Takže ty už jsi vyhrál? Ne. Ne. Máš pravdu, ještě jedno, sakra. Ajajaj, ještě jedno posledňoučké, až to bude poslední, pane. Vendale, pozor, jak to bereš, ať nenabouráš zase. Neboj se, já už si dám pozor. Dobře, mám šanci vás dojet ještě a já věřím, že vás dojedu. Medojet? Medojet. Co? Jaký medojet? Máš šanci nás medojet? Dojet! Tak ne. Ne medojet. Dáme si med a... A můžem dojet, přesně. Jo. Ty máš dojezd, ne? Že tady mektáš takovýhle věci. Mek citrontáš, ano. Ty tady mek citrontáš? Ano, ano. Ano, pan Rafael. Mek citronktá, co? Úplně tady meleme, kombinujeme slova, až se to nedaří. To je tím, že je to šestý lep, no. Lep? Je! Kdo se dostává do vedení? Jaké no, auto? Vedení zase ne, zase to nepřeháněj. No počkej. Jakže ne? Já ho tady před cílem doženu a on bude úplně v hajzlu. Vendali, čau. Ahoj. Nazdar. To si děláte. Vy jste se rozsekali oba. No jo, no. Jo. To si děláš srandu, kámo. Tak toto video začíná velice skvěle. Je, ale dobré je. No. Vendali, já jsem vzal ten checkpoint aspoň. Jo, no. Ale ono to je úplně jedno, protože už nebudete ani jeden první, protože první je... Až přiletějí mimozemšťani a budou nás žrát od nejlepšího, tak budeš litovat. Jo, ano. Tak uvidíš. Ale to bylo dobrý tohleto, to byl dobrý takový jakože argument, který schodil tu radost můj, z toho, můj, no ani ne, jako já aspoň se s těma mimozemšťana uvidím jako první. No uvidíš je hezky zevnitř. No, oni mě taky možná. Oh yeah, já tady se svým závodním vítězným autíčkem, koukejte na mě. Už máš svůj obličej. S doutníkem přesně tak. Jo, mám tady další race. Je to tak, další racík tady je, kluci a holky, tenkrát koukám, že v noci. Ale jak a... vždycky vystřelíš na začátku. Musíš, spamuj V, já si myslel, že to víš, spamuj V, prostě ne. Ho spamuj. Spamuj dvojité Včko, rychle, prostě ho spamuj a ňu. Jo takhle, no jo vidíš, já jsem ho vždycky držel, ne, to jsem nevěděl. Vendale. Co děláš? Počkej, koukej, ona to doplatí, koukej, čekuj. Počkej, nech mě. Vendale. Nech mě, co? Čak na to doplatí, koukej jak na to doplatí, teďko tady zatáčce na to doplatí, ježiš jak zabrzdil, to je parchant! Ale... A citron mě dostal zezadu, no, nevá. Ale to cože? Trochu, au! O, počkej, proč je tady voda, dobrý, v pohodě. Co tady řveš? A ty by se stejně respawnul, tak co ti je? Já jsem se respawnoval už, já už byl v půlce. Ale já jsem se prostě do tvé musel bouchnout, sorry, každý z vás by to udělal. Když někdo leží na zádech, tak do něj kopneš, že mi to jasný. Kdo by si nechtěl bouchnout do citrona, víš jak to je? Co to bylo, Vendali? Hej, citron, nevíš jak se to říká. Přeskoč, přeles, nepodles a když je překážku něčí panděro, vesele si kopni. Ano, ano, to říkal Bart? To říkal Izer. Takže Bart ne, jo? Já hrál hru kdysi, takovou starou adventuru, jmenuje se to Horký léto a tam to bylo tady ta hra. Jo, a to bylo Žhavý léto, myslím. Horký, žhavý bylo až třetí epizoda. Aha, vidíš to, no ale tak vím aspoň o čem mluvíš. Ale teď jsme tady v GTAčku a v závodech, teď se nebudeme plíst věci, které se nepatří. A nejlepší byl stejně comeback. Hoří tady les! No vidíš to. To je sucho jak v Česku o Vánocích. Ne asi. Má tam hořel les, kámo, závod v lese hořlavým. Co to je? Který les není hořlavej? Cože? No který les není hořlavej? Teda hořlavej, hořící. Já myslím, že napalm rozpálí všechno. Napalm? No jasně. Napalm je nakopávač. Ano. Myslím si, že tě to donutí se hýbat docela rychle.
No hele, já jsem zatím docela v pohodě, já tady jedu asi jako první, koukám, že vy tam nějak zatáčíte. Na té minimapě, když vždycky vidím, jak se jeden z vás zatočí, to jsem se zatočil trochu já, jak se jeden z vás zatočí, tak mi vždycky úplně jasně, jestli jste se nějak vysekali. To je zajímavý, a tohle ta mapa tě jako nespomaluje, když jsi první, jo? Jako taky zpomaluje, jenom já vím, jak prostě se udržet první. Jo. Ne, pane bože, já jsem kripl. Dobrý, neboj, teď jsem to jsme dost daleko. Teď jsem to pokazil, to je dobře, asi jste dost daleko, tak je to v pohodě, doufám, že mi nekecáš. Jsem kamarád, co, že ho uklidňuju ještě. Ale jo, jste docela daleko, takže v pohodě. No, když já nelžu. Trony nelžou. Podle mě, vy jste nebyli dost daleko. Já jsem to znovu pokazil, dobře, já se respavnu. No, nekecej, já jsem dále, už je tam, kde jsem to pokazil, nebo jeden z vás, kde je druhej? Já. Oho, to je Vendal je poslední, jo. Já tady nevím, co si s tím mám dělat. Citron se zlepšil nějak. No víš, tak jednou se nechvástám, že to vyhraju, tak mi to nelíbí. Ne! Sebral jsem checkpoint, to se počítá. jak jsem zasmál, teď jsem to třikrát pokazil. Jo, sebral jsem aspoň ten checkpoint, dobrý. Chce jsem to zase přelít, ale dobrý. No, já to tam přelít, tak tam byl nějaký zpomalováky. Já jsem měl má jako by. Měli jsme je trochu prostě. No, měli. Jste zpomalováky. A hele, už je tady cíl za chvíli. Je tady jenom loop jeden poslední a za chvíli v cíli. No je, to se mi líbí. Cíli života, to bych ještě nechtěl být, prosím. To se mi líbí, to se mi páčí. To by nechtěl být nikdo. Jo. Ne, dobrý. Tady jsem to pokazil před cílem, jestli mě někdo dovolí, tak jsem to pokazil, ty Vendal ještě mě předjeď. Proč jsou tady ty zpomalováky, podívej. Já vím, že tady machru, že jsem první, ale prostě radost z výhry, když jsem vyhrál teďko všechny racey, které jsme zatím točili skoro, poslední dobu. Je to super. Co to furt boha? Jaké je boha, co si tady stěžuješ mě? Ale volá Bozimu, aby mu pomohl. Tohle jsem udělal úplně samý. To nedáš. Zase jste byli těsně za sebou? Jo. Takhle, důležitý je, že víme, že já jsem byl první. Je to pravda? Je to tak? Ale jo, podplatil jsi to. Děkuji. O, mám dokonce rank up, to si myslím, že je nakonec videa úplně nejlepší věc. Nicméně, já doufám, že se vám tato video líbilo. Pokud ano, budu velice rád za váš palec nahoru. Po případě tady můžete zanechat odběr a zvoneček, pokud nemáte. V popise videa máte kanály tady těch dvou zúčastněných a prohraných zúčastníků. Ano, v tom pořadí, jak jsme dopadli. Přesně tak, máte to v popise videa, nicméně budu taky velice rád, když se podíváte na merch, něco si případně objednáte. Budu se na vás těšit u dalšího videa, můžete se podívat na předchozí videa a zatím čus. Mějte se, čau.